to je? Je to Tetris, je to závodní hra, je to nějaká úplná obskurní záležitost. Ne, je to nezávislá hudební hra. Hudební hra na PC, něco, na co jsme čekali hrozně dlouho. Čekal na to i Petr Poláček, určitě, viď Petře? No čekal, rozhodně. Ta hra vypadá pokaždé jinak, pokaždé, když tam nahrajete jinou písničku, tak se vygeneruje terén, přizpůsobí se ty kostky, rozhodí se jejich barvy a potom to jede. Petře, mohl by si popsat nějak základu, co třeba tobě se na tom tak líbí, protože vím, že to hraješ každý den, aspoň chvíli. No, rozhodně je to takový relax, dobrý relax, který jsem už dlouho mezi prací, mezi čímkoliv, že jo, když si hraju něco jiného. Je to super hlavně v tom, že mě to připomíná hratelný vizualizátor, že jo, jak máš prostě Windows Media Player, u Unampu je to určitě taky, jak tam běhají čárky, dělá to různý obrazce. A tady je super, že to prostě seš v tom, můžeš to hrát a vidíš, jak ti to tvaruje ten zážitek podle té hudby, která hraje. Vlastně tempo a rytmus té písničky generuje ten terén, kopečky, sklony anebo takové vlnky. Když hrajete pomalou hru, tak je to pomalé a takové relaxační. Když rychlou, tak se to nikdy nedá skoro stíhat. Nedá, no. Můžete si přizpůsobovat vzhled, teď třeba hraje Arcade Fire Intervention, může to být takovéhle bílé, může to být černé, vlastně těch modifikačních prvků je tam veliká řada. Kromě toho, že to připomíná ten grafický ekvalizátor, tak to hodně navazuje na Viba Ribona, takovou tu stařičkou hru, která taky generovala vlastně herní úrovně podle vloženého CDčka. Tady do toho můžete importovat takové ty nejběžnější hudební formáty jako WAVky, WMVčka, VMAčka asi, MP3, anebo hudební CDčka a věci z iPoda. Pak když máte iPoda nebo iTunes, tak to AudioSer dokáže také. Výhodou je, že je to distribuováno po Steamu, tím je to poměrně malé, tím pádem to stojí nějakých $12 asi. Ti lidé, kteří to vymysleli, tak na tom pravidelně pracují, jako pravidelně k tomu dodávají další updaty. Já jsem tak přemýšlel, co se mi na té hře vlastně líbí ze všeho úplně nejvíc, protože musíme říct, že to je v podstatě takový Tetris trošku. Jo. Prostě sbíráš ty bločky a sbíráš body, což je fajn, je to určitě jaký motivace, že jo? Prostě, že když hráš tu jednu písničku, tak se snažíš dosáhnout v těch jednotlivých modech co nejvyšší skóre, který si můžeš mimochodem porovnat s ostatníma lidma, což je super, ale nejvíc mě fakt na té hře přitahuje třeba teď, jak vidíš, že jo? To vlnění podle té hudby, protože vnímáš hudbu a vnímáš ty vlny, které jsou v té hudbě, nebo prostě, že jo, jak ta hudba se před tebou vlní a kroutí a teď to máš prostě na obrazovce a teď to celý jakoby prožíváš na druhou, bych řekl. Taková prostě jako žiješ v grafické hudbě, v barevné hudbě, dalo by se říct. Ty bločky, jak říkal Petr, taky se umísťují na dráhu samozřejmě do rytmu. Nevýhoda je, že občas ten engine nedokáže správně pochytit, jaký je rytmus nebo kde jsou ty hudební vrcholy a rozmístí to trošku jinak a potom to trošku vrže, ale budete tady poslouchat nějaké rockové věci nebo něco, kde je výrazný buben a výrazný zpěv, tak nebudete mít vůbec žádný problém tuhle hru hrát. Myslím si, že je to taková hra, která nemůže vůbec urazit nikoho. A že sice nebudete vědět, stejně jako Petr, proč to vlastně hrajete, ale bude vás to hrozně bavit. Myslím, že určitě jo. Jediná otázka, co komu kolik za to, všichni jsme bratři, ať je svoboda, občany okamžik, co ty mě, co já tobě, Bastila padá, síla vykrálů, za osu přejde do vína, lůza se baví, a nevědomky,